Tak, ještě. Tu máš málo travičky, hodně ji tam musíš nazbírat. Tak podívej, tady dám míčáky a zavěžeš to k králíčkům, jo? Může to být tak? Tak, ještě, ať mají co papat zajíčci. Možná příště bez kořenu. Už jedete? A komu to odvezeš? Králíčkům. Tak jo, tak nastoupíš sám? No ty jsi šikula. No, jak dáš nožičky takhle. Tam Dobrý šikulka seš, výborně. Tak, dej nožičky zase nahoru. Ať ti nepřekáží, když pojedu se šlapkama. A já tě budu strkat, budu ti dělat motor, jo? A ty budeš řídit. Řekni, tak musíš určit táto jako motor. A hezky říct ke králíčkům. Ke králíčkům jedeme. Pozor, teď narazíš. Srovnej. Na co mám?